No, čau, já jsem Miro a tady to je můj kolega Maximus. Čau. No, čus, vítám vás u našeho Let's Playeru na Kamste server a dneska si ukážem prohlídku našeho domu, spíš naší boudy, kterou jsem postavil já s Mirem a ještě s jiným kámošem, ale ten to není. A pak se podíváme po nějakých zombíkách, jestli najdeme večer, možná se bude snívat. Pak se budeme naši melunou farmu a pak se budeme na náš les, jestli nás bude čas, jo? Jo, takže začneme tady u jídelny. No, jídelná taková malinká, ale to stačí na kafíčko. No, tady to je, jo, to je uzamčený s naším kámošem. Tady je naše hlavní budova, která ještě není dostavěná, to tady postavil Maximus. No. Balkón a tady je, kde budeme spát, pokoj. Ukážu. Kde to je, já na to nevidím, no. No, můžeme tam dát ty. No, jsou tady postoje, tak já se vyspím. Jak ležíš? Dobrý. Tak. Takže dál. No, tak má tu farmu. Ne, ještě se ukážeme. Tady jsou naše obrázky, moje skříň. A tady to je Maximusovo, pec a crafting table. No, jak vidíte, mám to hodně, protože mám hodně věcí. No a můžeme se přesunout na naši melounovou farmu. Tady ještě naše vyhlídku vám ukážem. Takhle. Oh shit, jak to je zavřít? Jo, už to ne. Vám ukážu tady střechu. To jsem udělal já, tyhle schody, jinak mi dal ty, jak se to říká, ty blbosti, No. Mira. Tady, No, tady, teď hodíme žapásy. tady No. už nemáme melouny, ale je to naše melounová farma. Ano, je to naše. A tady nám rostou melouny zatím. Zatím jsme teď před chvilkou už natočili další video, nějak se nám nevydařilo. No, tak jsme museli natočit další. No, tak jsem pak rozbil. Tak No. můžeme, když je večer, se vrhnout na nějaký příšery. No. Si dám tady diamond. A chci vezmu sekiru. A jdeš? Jo. Já už jdu. A možná najdeme nějakého pavouka. Já vždycky vidím bugem, že jsou bílí celý. To víte X. Tam je slepička. Jde, a jo. To zabiju. Tuky, lem. Ej, Killman. Ne, No. můj kus. Jsem asasin. No, tady jsou jiné budovy, to už jsou ale někoho jiného. Haha. Můžeme se To tam... má to za Resident Evil, ale je to jinak moje, já jsem to postavil a nechal jsem to kámošovi jednomu. Jmenuje se Primarek, vidíte tady? Tak tady to, tak to je napsáno Premikar, no. No to tady trochu, no dobrý. Tak, No. můžeme jít dál. No. Ježišmarja. Jedem dál. Jo, počkej, sorry. Dobrý, můžem. No, jak jsem tu ledle. No, dobrý. Hele, Creeper, Kde? tady, a skeleton. Super, tak vem si creeper, já si vemu creepera. Tak ale já jdu na skeletona. Ne, Bacha bude. on bouchne. Ne! Ah! Temor. Hele, už to je střílí skeleton. Jo, zabil jsem ho. Takovýhle začal pěm šípy střílet, akorát, že to není gas. Já jsem Takže zabil. nemám luk. Maxi, já A už je mrtvej. Maxi, já jsem... Mám kostní močku. Ma- Už je to všechno čurl. Ne, já mám tady tu jednu svoji kost. A ještě A mám... tady ještě jeden, Kde? Já nevím, ale tady ještě jeden a mi to zabíjí. Aha, Dám si zombíka. já vlastně nemám ty, už rádo nemám. Můžeš mě krýt? Dobře. OK. Maxi, já jsem zabil to creepera, takže máme střelný prach, ne? Jo, tak to je OK. No, No, tak chceme kouknout dál, ne? Tady ještě někdo je. no. Tady ještě máme nějakýho kamaráda. Když tak, Jak vidíte, tady někdo udělal most, nějaký lak. když tak v druhém díle uvidíte, jak se vydáme... Hele, creeper! Ne, vlastně to je zombie. Jak se vydáme za Můžu diamantama. nasilnit. Maxi, v No. příštím díle uvidíme, jak se pustíme No. na diamanty. Aha. Tak, Jo, ale možná, hej, tam je další. kde? OK, tamhle. A, sakra, lol. To je los. Pojď vole. A ne jak se tady procházejí, ale jako, Ty když na půl, vole, mě to tady jak láglí. prostě vypadá jak Steve. Akorát, že jsou zelený.
A jsou to potvory, Co to které vás hajzlo? chtějí zabít, no. A tak to bylo asi vše, že jo, Míšo? No, jinak v příštím díle bude, na třetím díle půjdeme na Endermany, že jo? No, půjdem, jestli je nějaký najdem, no. No, tak my se s vámi loučíme a... Ale zgute! Ale zgute, čus. Čus!